Vždycky jsem si chtěl zkusit nějakou ochutnávačku. Tak mě přednedávnem napadlo, co takhle objednat co největší množství všech možných poky, co se dá u nás sehnat. Hlavně některý, který vůbec jako stojí za to vůbec. A pojďme si je ochutnat na videjko. Vidíte u nového videjka, kde dneska lidi budu ochutnávat 16 druhů poky. Pro ty z vás, co vůbec reálně nevíte, co to jsou poky. Maky, já jsem řekl poky a ne hejbající se poky. Pro ty z vás, co nevíte, tak makina za kamerou momentálně tam začala tancovat. Tak poky jsou takový sladký tyčinky, které jsou většinou obalený ještě v nějaký čokoládě, nebo spíš nějaký směsi, která jako občas třeba i tu čokoládu připomíná. Jako například tady máme momentálně, jak kdyby to byla příchuť Oreo. A nebo například tady máme, jak kdyby to bylo namočený v čokoládě a v kokosu. Nicméně, ale já nebudu mít klasickou ochutnávku, protože mám tady právě za kamerou Maky, která už na mě čeká hezky s šátkem, který mi dá kolem očí a já budu hádat, jaká to je příchuť. Já už to úplně totálně vidím, že to dopadne fakt jako blbě a neuhodnu ani jednu. Sadím se, že na většinu z nich řeknu, že to je jednu čokoláda. Co jinýho, že jo? A či tak, pokud by se vám ten styl ochutnávky líbil a chtěli byste do budoucna něco podobného, třeba kdybych ochutnával třeba nějaký jiný produkty, tak hoďte samozřejmě like a do komentářů mi ještě můžete napsat, jaký daný druh třeba nebo jaký produkt byste chtěli, abych ochutnával. Už se docela dost těším na ty vaše nápady, co tam budete psát, co mám všechno ochutnávat, protože jsem docela zvědavý, jestli mi to vůbec bude chutnat. Mrkněte se zároveň na můj Instagram, budu moc rád, když mi hodíte follow, merch máte ještě takhle v popisku videjka a já myslím, že se můžeme vrhnout na nějakou tu první ochutnávku. Ne? Nic nevidím. Au. To je možná až moc. Ty to žereš už. To si děláš ze mě legraci. Takže mám tady první, jo? Máš tady první a bohužel nemáš i celou. Je tak trochu se to, ta čokoláda roztekla a trošku se mi z toho udělal jako celý cucek. Celý cucek? Celý cucek, takže ti klidně můžu dát celý a můžu ho překusovat. V pohodě, ale dobrý, jak já to budu správně ochutnat, vůbec ráně nevím, jaká to teda může být, ale jako podle hmatu teda mi přijde, že je taková jako tenoučka, takže to nebude nějaká z těch jako těch tlustých, tak uvidíme. Čokoládově to nechutná. Já nevím. Žer tu čokoládu. No tu jsem taky žral. Počkej, ale já zkusím ještě tohoto víc, to vypadá, že je víc ohmataný v čokoládě. Já reálně nevím. Vůbec mi nenapadá, jaká by to mohla být vůbec příchuť. Ježišmarja, co jsi mi to dala do ruky? Ten obří, ne? Jak to tam je zamotaný do sebe? Jo. A teďko mi svitla v puse jako chuť. Něco s jabkem. Ne. Vůbec? Ne. Mně má přišlo, že to bylo prostě něco s jabkem a já nevím, jako, jak to mám teďko odkousnout. Já nevím. Nevím. Já se fakt nechám podat, já bych fakt řekl, že já tam v tom cítím nějakou jako jabkovou příchuť. Tak chci říct, co to je? Jo. Třešeň. Tohle je třešeň? To je třešeň. Tak to vůbec jako třešeň teda nechutná. Vůbec. To by to tak chutná? Ne. No trošku. Máme tady další poky, tak jsem celkem... Oh, to je ta jinačí, to je ta... To hádám už teďko dopředu, už to bude buď mandlová, anebo to bude s tím kokosem. Já jsem ráno zvědavý, co to teda bude. Kokos. Jo, mám první bod. Hele, kokos poznám na 200%, prostě já nevím, vždycky ten kokos má vždycky takovou pachuť hroznou a já nevím, já nejsem moc velký fanoušek kokosu právě. Prostě kokos poznám, vždycky. Takže čokoláda s kokosem, podle mě na klasický tyčce asi, ne? Jo. Tak dobrý, já mám aspoň první bod, takže je to teďko jedno jsem neuhod, jedno jo. Jdeme další. Okej, máme tady třetí, co tady teďko? Oh, taky jaký, ne, to nebude tlustější, no uvidíme, jsem na to zvědavej. Jahodový. Jo. Úplně jsem tam cítil tu příchuť té jahody, právě v té čokoládě. Úplně jsem to totálně hned cítil, já jsem to právě nejdřív jako blíznul, ale jo, jahodový, to je krásně poznat, teda oproti té třešně, to třešně vůbec jako nebylo. Máš další a myslím si, že podle... Vůně, to poznáš. Už jen podle vůně, jo? Já nevím, za co to mám brát, počkej. Počkej, co? No, jako tu vůni jsem už někde cítil, ale vůbec teď nevím. Já to nejdřív ochutnat, hele. Co to je? Já fakt rád.
Něco mi to připomíná, ale já nevím co. Nevím. Citron. A, v podstatě jo. Nějaký ten japonský citron, nebo jo, co to tam bylo, že jo? Až po delší době. Ale trošku mi to tam teďko, až teprve jako po té delší době, co jsem to jako cumlal v té hubě, tak v podstatě jsem trošku jako cítil tu pachuť toho citronu. Takže to není zas tak jakoby, že by to bylo úplně totálně razantně citronový, což je docela fajn na jednu stranu. Co to tady teď? Počkej, to jsou zase tři v jednom, ne? Jo, já jsem to nevodělovala. Já to zkusím oddělat malinko. Jo, a spíš oddělávám jenom ty tyčky. No právě. Ale jenom podle té tyčky. Mně přijde, že to má tvar jako srdíčko. Že jo? Trochu to tak vypadá. To je zase nějaká ta valentínská kolekce nebo edice, myslím si, že, takže to bude něco růžovýho určitě. Co to je? Já vůbec nevím, ale hezky to voní. Já bych řekl nějaká jahoda. Je to možný? Chuchni jenom k tomu. Já mám dojem, že my jsme objednávali dvě jahody a tohle bude ta druhá. Chutná to tak, úplně totálně jak jahoda. A já se podívám, jestli jsem... Aha, no ale jo, to bude ono. Protože já tady na to koukám, vlastně ta tyčka sama o sobě má jakoby ne podobu toho srdíčka, já jsem se ještě má podobu srdíčka, ale ne. Počkej, nejde to borůvka? Možná? Protože z té modré barvy bych jako logicky řekl, že to bude spíš borůvka než teda jahoda. Když jak nad tím pár přemýšlím, tak já si myslím, že to opravdu bude asi borůvka. Že to i tak trošku jako chutná, ale jo, ty tyčky jsou fakt jako jak do srdíčka, docela zajímavý. Jo, další nášu. Nicméně tam to budeme brát, že jsem teda uhodl nebo ne? Jo. Dobře, takže co máme teda tentokrát? Já o sobě teda se přiznám, že vůbec nevím, už jen podle hmatu mi to přijde jako klasický normální poky. Nevím, mi to přijde jako klasická čokoláda. Necítíš tam něco ještě jiného? Nějaký kousky? Tam mají být nějaký kousky? Jo. Tam žádný kousky vůbec necítím. Okay, možná tady jítko po hmatu. Ale vůbec nic mi to teda neříká, to teda jako furt převaluju v puse. Říkám si, co by to teda jinýho mohlo být, ale mi to přijde jako, že to má klasická čokoláda. Chci říct, co to je. No povídej. Je to Oreo. Jako fakt? Jo. Ale je pravda, že jsem si teda říkal, že mně přišlo, že to je trošku jako bílá čokoláda. Ale nebyl jsem si tím jistý, tak jsem to ani neříkal, že jo. Ale to Oreo teda tam není vůbec cítit. Vůbec. Nějaký jako kousky, něco, ne. Jak tady čekám ještě na další, tak teďko jak se mi to ještě převalilo v puse, tak no má fakt cítím Oreo. Teďko už jako tu pachuť. Co pak to tu máme? Maki říkala, že bylo docela obtížný to teda dát od sebe. Je pozor, takže tam není nějaký konec, co by se to dalo vzít, tak já nevím jako odkud tu mám teda vada, asi odsuď. To je tak teď jsem fakt v řiti. Taky nevím. Má to mít nějakou special příchuť? Spíš podle vůni, ty vůbec k tomu nečucháš. No tak jako čokoládě. Cože? Já se ani netrefím do toho nozu. Já nevím, ani to nějak nevoní. Jak z kořice bych trošku řekl. Je to vanilka a sůl. Cože? Slaná vanilka, to je. Ta sůl? A já nevím, mně to teda fakt přijde jako příchutí. Jak prostě normální čokoláda, možná nějaká jako... Něčím švihlá jenom a to je všechno. Copak tady máme dalšího? Pomalu. Jasně, tady máme konec. To je celkem docela normální jako tyčka, ne? Že nějaký přilepený k sobě. Vím, čokoláda na čokoládové tyčce. Jo. Jo, vyzazal si to. Hořká čokoláda to je. Je to chutná to jako hořká čokoláda. Je to dobrý, musím se přiznat. A právě my jsme tohoto objednávali z toho důvodu, že to budeme má ty černý tyčky, prostě aby to bylo i jako v čokoládové tyčce, což prostě žádná jiná taková není. OK, tak co máme tentokrát? Maki říkala teďko, že prej některý z nich jsou teda hrozně měkký, bohužel je to teda tím, že jak je venku vedro, tak nám to takhle přivezli. A to je taky třeba v kuse. To je ta divná chuť. Tak to... Tohle bude asi moje nejméně... Ty vole, Co to je za hnus? Co to je za hnusnou poky? To bude nějaký to... Ježišmarja, jak tam byly nějaký ty divný kombinace. Kurňa, ale jako takhle, já to k ničemu nedokážu přiřadit, jo. Já vůbec ráně nevím, jako k čemu to přidal, ale prostě vím, že to bude jedna z těch hnusných. Co to je? Poradím ti, je to tvůj.
Matcha. Ano. Fuj. No tak to se nedivím, že to tak divně chutná. Já vím, že my když jsme byli v Japonsku, tak jako prostě ta matcha byla všude. A vím, jak to někomu může chutnat. Tak jo. Co je tady? OK, teď to mám. A to je nějaký takhle zase pospojovaný dohromady. Nevadí, co se dá dělat. Ale jdem to zkusit. Tyhle, teď to má takovou výraznou chuť teda. Vůbec nic neříkám. Pokud je to růžový, tak by to možná mohla být nějaká ta sakura něco, ne? Ne, to byla předtím, ta sakura matcha. Tohle je halloweenský. Je to, to nějaký ty speciální halloweenská jahoda? No, asi jo. No, budeme brát, že jsem to neuhodl, protože jsem to měl s pomocí maky, ale neměl to žádnou výraznou chuť, nic. Co pak tu máme dál, ježiš, nevím, kde je vždycky ten talíř. Ale nechci říkat, už jen podle hmatu, to budou na 100% ty mandle. Ano. Dobrý, uhod jsem to, tak já si jdu vychutnat mandle v čokoládě. Jako podle chuti. No, jo, uhod bych to. Ty mandle jsou tam cítit. Já jsem zrovna chtěl říct, že tím podle mandlí, nebo podle tý chuti, že to asi neuhodnu, protože prostě oříšky nějaký, že jo, logicky. Ale jo, jde to poznat. Takže aspoň, že tak. Dobře, co tu máme dále? To se celý tvár komplet, se divím, že to magi... To nějak divně smrdí. To cítím až ty krásu, když je to tady dole pod, tak já to cítím a tu dálku. Počkej. To je... karamel. Ne. To je tak... Počkej. Nějaká vánoční edice. Že jo? Ne. Ne jo? Tak já to jdu ochutnat schválně. Nemá žádnou příchuť. Nemá žádnou chuť vůbec. Já nevím. Reálně nevím. Ale když si k tomu čuknu, tak to má úplně totálně do nosu řezající vůni. Ale nevím po čem. To je nejhorší, já nevím, k čemu tu vůni přiřadit. Tak co to je? Kokos a tmavý cukr. Víš, já si to myslel, že to bude něco takového, jako nějaká ta divná zase spojenina. Ale neřekl bych, že to je kokos. A když... Možná teďko, až když teďko jako to cítím, tak možná mi to jako přijde trošku jako kokos, no. Ale je dobrý, že tam nejsou ty kousky toho kokosu, ne, abych to deseřil. Dobře, Maki říkala, že u tohohle prej poznám, co to je, tak já jsem celkem zvědavý. Počkej, je ten kousek, je tady, aha. Podle vůně vůbec teda nevím. Vůni to nemá žádnou. Hořká čokoláda nějaká, ne? Jo. No ale jako, to je všechno, jenom hořká čokoláda. Jo. Ty jsme kupovali jako s hořkou čokoládou. No prostě čokoládový. Aha, no a dobrý, tak aspoň jsem to uhodl, takže jsem taky spokojený. Dobře, máme tady další. Jo. To je jak kdybys to vyndala teďko, já nevím, z nějaký vody nějak, jak kdybys to do toho nandala, ne? Neměla jsi to někde nad nějakým vařičem? Ne, dobře, tohleto je bohužel jakoby už docela dost roztekla nějaká tyčka, ale je to teda mega tlustý. Kváně. Fuj, co to je za vůni? Co to je? Fuj, to je nus. Já to nechci ani jíst. Ne. Nebo to nějaký jogurt? Nebo ty možná ani nevíš, viď? Ne, to jsou se repliky, tak jo, to je káva. Káva? Počkej, tak já to ještě ochutnám znova. A jo, takovou, jo, káva, přece to teď najednou mi to přišlo na ty jiný chuťový buňky, ale to je káva. Pojď, to nechci. To ne, já lidi a pro vás nesnáším kávu, jo, jestli to nevíte, takže ne, nechci to. No, Máky mi říkala, že prej tady tohleto je teda docela dost taky rozmatlaný, já nevím, za co to mám teda chytit, tady. Zase cítím jim jak čokoládu, klasika. Já jsem celý od toho už. Jako zajímavá chuť, ale prostě jak čokoláda jenom. No je to čokoláda s něčím. Tak to něco teda opravdu jako nepoznávám. Něco speciálního. To něco speciálního opravdu fakt jako nepoznám. Nevím, co to je, není to tam napsaný? Pak reálně nevím, nechám se asi od Makiny podat, co to je. Je to vlastně čokoláda z Biscuit Special. Jo, takže s nějakými jako sušenkama. S kukýskama asi. Abych možná tady si nalícil jako přímo jako že sušenky. Nevím, ani ta tyčka mi teda nic moc neřekne, prostě čokoláda jenom s nějakou speciální příchutí, no. Ale je trochu vohlodaná. Jsi ještě vohlodala tady. Ne, chybí tam jako čokoláda, protože samozřejmě se opět to rozteklo, ale no, jednu část určitě uhodneš, druhou asi ne.
Já cítím úplně to teda jako čokoládu zase úplně to teda, ale zase jinou. Já nevím, kde je ta čokoláda totiž. Není to taková ta poky s nějakým tím práškovým, jako by s tou práškovou čokoládou nějak? Jo, čokoláda a vlastně to omelený v kakao. Jo, no, já jsem nevěděl to kakao, nevím název, že jo. Prášek. A jo, jako by bylo to už cítit podle čuchu, ale podle chuti. Ti řekl prostě já jen čokoláda, no. Jako když to předtím asi přímo před sebou nevidíš, tak si neřekneš si, jo, to ono asi je, no. Nebo já jsem jenom hrozně divnej a nedokážu poznat věci podle chuti, jo. Hele, já už to reálně vidím, jako jestli mi tady příště dáte nějaký daný věci, abych to třeba právě ochutnal, a já nebudu vědět vůbec o co jde, tak tím pádem se mi to krásně ujasní, že jsem divnej, no. No ale jo, tohle je prej 16 pokyů, tyjo. Jako, přemýšlím, jaký byly asi ty nejlepší, ty kráso. Co si asi jako nejvíc, jako jsem si zapamatoval, tak na 100% byla ta matcha, to byla sakura matcha. Chceš? Ne, nechci maky sakura matcha, nechci, opravdu ne. Přemýšlím, jaký byly nejlepší, já bych řekl, že možná nejlepší byla právě to s těma mandlema, to bylo opravdu dobrý. A samozřejmě potom ta double čokoláda, ta byla taky mega dobrá, to se mi to by strašně chutilo, tak to bylo právě jakože čokoláda na čokoládový tyčce. Takže tak, ale tohleto je asi všechno z tohohle v fulzovkách ochutnávkovýho videjka, pro mě to jsou úplně totálně nový příchutě, poky. Doufám, že se vám videjko líbilo a budu moc rád, když mi do komentářů napíšete nějaký jiný možný videjko, co bych třeba mohl nějak podobně natočit. Tak jo, ukončíme, uvidíme se zatím někdy příště a zatím čus.